Představ si, že jdeš ven a z nebe začne padat podivný sliz a lidé, kteří se ho dotknou, tak brzy vážně onemocní. Přesně to se mělo stát v roce 1994 v městečku Oakville v Americe. Na auta, střechy i zahrady tam začaly padat malé, průhledné želatinové hrudky. Vypadaly trochu jako kousky medúzy. Lidé, kteří se slizu dotkli, měli brzy horečku, silnou únavu a problémy s dýcháním. Podle svědků onemocněla dokonce i některá zvířata. A nejděsivější je, že se to nestalo jen jednou. Tenhle podivný sliz spadl na město během několika týdnů hned 6krát. Když vědci sliz zkoumali, našli v něm bakterie a struktury podobné bílým krvinkám. Jakoby ta látka byla živá. Dodnes ale nikdo přesně neví, co to bylo. Někteří mluví o planktonu nasátém bouří, jiní o tajném vojenském experimentu. Oficiální vysvětlení ale nikdy nepřišlo. Takže otázka zní, co vlastně tehdy padalo z nebe nad Oakville?